Dámy a pánové, já už jsem mýho posledního dílu hru Splinter Cell Blacklist a jdeme okamžitě na to. Jdeme zabít toho Sadika už konečně, ty vole, ať už to máme z krku tuhle tu hru. Protože měl by být Shadow of the Tomb Raider a pokud tuhle tu hru bude stáhnout, pokud bude kreknutá, tak se dočkáte mýho let's play na tuto hru. No, to je přesně to, co jsem právě podchoval, aby se nestalo. Tyto. Jsem pěkně posral. Tyto. No, to je to pěkně posral, vole. Demente. Připomínám, že můžu hodit celá nůž, vole. Proč musím takhle kurevsky? To by nebylo, vole, to by nebyla správná hra, že? To bylo složitější. Ečko, já už jsem měl mačkat Ečko, já bych ho už měl, dámy a pánové, ty kokso. Ještě jinak to udělat. Bo to je dobrý nápad. Běž do piče, běž do piče. Tady běž do piče. Běž do bohu. Mě zabije. Dobrý, žiju, pes. On fakt šel až tam dozadu. Tak chceš pičus. On tě nezabil ani, kdybych, vole, se mohl rozkrájet. Ale on mě teďka neví. Bych chtěl využít. Já mám Erariu, ale Erariu si mám tak na čelo možná. Půjde tak, půjde. Where is he? Mám ho! Hoši, mám ho! Tak. Mám tě, ty hajzle. No prdele už. Mě už sereš. Kam zase drháš? To jako takhle tam půjdu. Jako tam půjdu jak největší mrzák, ty vole, bo jsem dostal... Ježiš! Ečko, mačkám to jak kokot. Já jsem... Cižeš piču, cižeš... Nemyslíš vážně, že ne? Nemyslíš vážně. Halo. Halo. Je debil, já musím to, já musím tam volet druhou stranu. Hoď mi tam granáta, já jsem mrtvý, ale... Meš. Sekura meš. Where are you, piči? Svět. Debil. Ne, do, ne, do, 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 nechoď, kámo.
Dozadu nechoď, ty vole. To je debil. Tak. Jsou takticky. Taktiš. To je debil, ono mě ví. Ono mě ví. Ty vole, taky dobrý pokus jsem měl. Mesh, musím asi klikat nebo držet, já nevím, ty vole, mesh. Prostě píšou tak postiženě, píše se kurva buď držet, nebo stisknout, ty vole. Utlačit, nebo prostě stiskávat, chápete mě? To je debilo, musím utéct. Já tě zabiju. Tak, a znova, už vím jak na to. Mesh, ty vole, já teď nevím, jestli musím držet, mesh. Mesh je stiskávat zase tlačítko, Ty jedno, já to nějak dám, vole. Jsem debil, ne? Nejde ho nějak třeba odpinglovat, proč si ho nezabiju už teď, ty vole. Já to zase nedám, já to vidím úplně, ty vole. Jasně, skočí to na mě. Já už vlastně nevím, vole. Co kurva máš? Získávat to jak největší uchylák, nebo jako já nevím, ty vole, co znamená máš. Nikdy nesledoval ten seriál máš. To je debil. Come on now. Dobro, to mám k němu dostat, vole, teď. To je pičus, ty vole. Jsi kokot, no. Co mám na to říct, vole. Jsem vybral z největší píčaté místo. To je jak prostě kokot, vole. Já nemám slov, jako. Nevíc na to, že tam mluví. Já jsem za tebou debile. Já jsem si... Hej, on se otočí, když dám to Ečko, ne? Ty pičo, to je jak na schvál, kámo. Hej, come on now, když piču, ty vole, tež. Chytrý jak rádio, vo... Nerob. To nerob, jsem. Ne, víš co? Počítal jsem. Já jsem taky si nepočítal, že mě kurva uvidíš. Já musím, vole, rychle mačkat, to všechno. Všechno trvá, vole. Hlavně, že mám execute. Tedy úplně k hovnu teď, protože ho stejně ten pičus nechce využít, protože tak skurveně naskriptovaný ta hra. Piču. Thank you.
Zmrde, kam si vole skillal? Blbečku. Ty ale, teď už to musí být. Dobře. Na první jasno. No. A teď půjde kam? Teď nepůjde tam, ne? Zas tam mám jít. Až jak on si nekam tam, vole. To je divné, to je fakt blbě naskriptovaný, tak ten konec mě sere, ty vole. To naskriptujou, ty vole. Mesh, ty vole. Mesh. Já zkusím teď úplně fakt jako nejvíc běsile stiskat Ečko. Ale fakt nevím, ty vole, to je špatně. Jo, to je ono. Přesně tak, je konec. Já jsem měl zběsilé mačkat Ečko, přesně tak, to byla nejlepší odpověď. Možná jsem ho zběsilé mačka neměl, ale mě to tak vyšlo. Behind me! Are you ready to fight 12 wars? Kill me! Kill me! Those nations will rise up! Ale máme mi na výběr, buď ho zabít, anebo nechat žít, ale... Já jsem ve výběru tu hnusnější možnost, znamená, že ho nebudu zajímat, ani ho nezajímu, prostě ho zabiju. Já ho chtěl zabít, ale ta hra mi to jako nějak jaksi nechtěla dovolit. Že bude tam pičus jako žít. Hej, jako pěkně mi dáváte peníze, jakože mi dáváte peníze, ale k čemu? Jistě jinak už tuhle hru končím. Tohle byla finální epizoda. Teď bude ukázka nějaká ještě konečná. So how many rounds does this thing hold? It's 20 rounds in your basic magazine. Get your finger out of the guard, you're gonna put a hole in the plane. Relax. Hey, Briggs. What's that? My gun? Yeah, what's he doing out of his cage? Hey, it's nice to see you too, Briggs. Just give me some weapons intel. It's like I'm part of the team now, huh? Yeah, you keep telling yourself that, Kobe. Welcome back, Briggs. Good to see you too, Grim. So what's up? They're making it official. That the United States has conducted an operation that has killed Majid Sadiq, the leader of the terrorist organization known as the Engineers. First time I talked to a dead man. Who are you? We're gonna start from the top. We give thanks to the brave men and women who worked tirelessly to bring these terrorists to justice. The world will never know their work. Their names will be lost to history. But their sacrifice will never be forgotten. Dámy a pánové, a tady to máme. Tady máme přesně to, na co jsme čekali dlouho. No, možná ani tak dlouho ne, protože si budu na to bylo celé série, jsem sice jel, asi 3 nebo 4 týdny. Ale vlastně mi zabrala pouze 11 nebo 12 dílů, to moc není. To je důkaz, že jsme tuhle tu hru jeli jako fakt dobře. Samozřejmě dělali jsme žádné vedlejší mise, šli jsme prostě jenom tvrdě příběh. A začal bych asi jakým... No, momentušně, počkám, momentušně něco. Sarah Fisher, o, to bude žena. Hey Sarah, pick up please, it's me. Ne, to je dcera, sorry. Vlastně žena mu tuši umřela ve dvojce, nebo ve trojce, teď si vlastně nevím. Dcera, no, žena, no. Jo, žena. Okay. And Uncle Vic and Anna and
And we're gonna have some new scars, but we all made it. Oh God, it's so good to hear. I was scared, Dad. Everyone was scared. Don't tell anyone, but I was a little scared too. Wow, no, I'm really freaked out. Ježiš, domluvte, já chci tady začít s hodnocením hry a s nějakým tím těma pičovina. Need to make sure not ever. Not ever? You're staying with them. It's a job. You know I have to. But I'll always come back when I can. I'll always come back for you, kiddo. Yeah. I know you will, Dad. I love you. I'll see you when you come home. OK, dámy a pánové, jdeme na to. Takže začneme to teda, vezmeme to teda po pořadě. Grafika, to je prostě jasný, ty vole. Na tehdejší dobu bych řekl asi možná i 9 z 10. Dneska bych řekl tak 7 z 10, protože samozřejmě dneska už ta grafika je mnohem výš, než byla v době, kdy Blacklist vycházel. Dneska už prostě to je ještě na větší úrovni. Ale jinak asi, kde budeme taky skromnější, dáme 7 z 10. 7 z 10 grafika. Jako z dnešní doby, ale tak nebudem to brát z dnešní doby, budem to brát prostě z té doby. V té době bych dal 9 z 10 za grafiku. Parádní grafika. Dále hratelnost, velmi v pořádku. Myslím, že hratelnost byla velmi v klidu. A to vlastně prakticky u každého Splinter Cellu byla dobrá hratelnost. Ať to byl Double Legend, který jsem hrál, Conviction. Ať to byl ještě ty vole, co jsem hodně hrál, Chaos Theory, Pandora Tomorrow. Jedničku jsem hodně hrál, tak většinou prostě jsem byl s tou, prostě tou hratelností fakt spokojený a i tady prostě paráda. Někdy mě samozřejmě sám neposlouchal, ale to je ve více hrách, to je ve více hrách, to není jenom v Splinter Cellu. Už jsem si na to prostě i zvykl. A hratelnost dáme 8 z 10, mají 8,5 z 10, ať to nebudem, vole, jakože srát. Příběh jsem taky trošku odfláklej, to prostě musíme uznat. Nic nějak moc až tak famozního, ale tady myslím, že tady přímo jde o tu stealth akci a o to prostě opravdu si zastřílet a opravdu načíst prostě tu atmosféru toho agenta tajného a musím říct, že příběhově 6,5 ze sítě, nebudu dávat tomu víc, protože to nebylo nic nějak famozního. Dále postavy, inteligence postav, taky si myslím, že to velmi v klidu, protože jak jsem zvyklý, bohužel poslední dobu, když si hraju s nějakýma postavama, tak je to špatný. Viz Call of Duty, nebo předtím jsem natáčel, jsem Call of Duty, počkat, co to bylo za hru, taky jsem měl AIčko, Battlefield 4, ty vole, no, to taky, ty vole, to byly AIčka nejvíc na piču a partiáci v těch hrách byli na nic, tady ovšem musím uznat i Briggs, po případě, no, vlastně jenom Briggs, ze Briggs jsme hráli přímo takhle v terénu, tak Briggs velmi dobře byl ovládaný, ale trošku jsem nepochopil, proč jsme za Briggs se hráli z té první osoby a za prostě sama jsme z první osoby hrát nemohli. Možná mohli, jenom jsem nevěděl, jakým tlačítkem se to dělá, ale trošku mě to zklamalo a na to jsem se právě velmi těšil. No. Dále bych chtěl zdůraznit to, že tohle série, kterou jsem vůbec plán neměl, když se na to kouknem, tak já jsem měl v plánu prostě natočit Assassina, to jsem byl jako jasnou jsem měl věc. A věděl jsem, že na Black Ops 2 je čeština, že bych zahrál Black Ops 2 po Black Ops 1, že třeba tam taká AIčko špatné nebude. A že jsem v tom Black Opsu pokračovat. Jenže tam čeština nebyla a říkal jsem si, ty vole, se ano, Splinter Cell nebyl v češtině, ale je to něco, co tady na mém kanále vlastně nebylo, protože jsem tam také stealth akce, i když mě to moc stealth nešlo, co si budem nalhávat, ty vole. Jako moc jsem se nechoval jako Sam Fisher, když jsem se choval, jak kdybych, ty vole, byl onen Stalin, tam běhal prostě, ty vole, všechny jsem kropil a přitom se to mělo být potichu. Kdyby ty mise se museli dělat potichu a nešlo by toho hrát hlasitě, tak já asi, ty vole, to tady hraju možná ještě tak 2-3 měsíce. Fakt jako, jsem rád za to, že jsem to nemusel furt jít na ten stealth, ale mise, kde jsem musel, přičem, že to byly 2 nebo 3, kde jsem musel prostě jet stealth, ty vole. Hoši, to bylo také peklo pro mě. Už nikdy víc, ty vole. Tam jako jsem tak trpěl, tak jsem už měl chuť mě rozsekat i klávesnici, protože ty vole, vždycky nějaký šulin mě, vole, zahlédl a bylo to všechno po akci. A když jsem jako zabil potichu, tak si nějak mě odhalili, i přestože když nějak bude jako potichu a daleko od pár, jako už je třeba jsou od něho 20 metrů. No víc,
30-40 metrů. Tak ty vole, ho nemůžou vole slyšet, že kurva je mrtvý. Nemůžou, ty vole. Musel bych do něho skrýt kalachem, ty vole. A prostě bez tlumiče. Jakmile mám tlumič a vole nějakou devítku s tlumičem, ty vole, tak je to prostě jasný, že to musí být. Takže tak no, takže dámy a pánové, teďka si rozdělit nový let's play nebudu, pojedu teďka toho Assassina a doufejme, a no, tak jako doufám, že to tak bude, že to nebude zase ochráněný, vyjde ten Shadow of the Tomb Raider a to by mohlo být nový let's play na Tomb Raider, protože minulý Rise of the Tomb Raider, jak jsem už zmiňoval, mě bavil strašně moc a věřím, že i teďka to bude náhul a to bych chtěl natočit, to bych chtěl natočit. Pak už dále, ty vole, tam nevím, co tam, tam ještě mohlo vyjít. Přemýšlel jsem nad tím Injustice, to jsem taky přeslyšel, jsou na to dobré hodnocení. A možná do konce roku ještě vyjde něco famozního. Máme tady dokonce i nějaký starší hry, které můžeme zkusit, že jo. No a já hlavně doufám, nevím jak to tahle hra má udělaný. Nebo jak to vývoj, jak se mají zpracovaný. Doufám, že Splinter Cell, jakýkoliv, s nějakýmkoliv názvem bude ještě nějaký, protože ty vole, tohle mě prostě baví a jedno, že už Sam Fisher je starý, jak svinět, ale prostě ještě poslední díl by si ze Splinter Cellu dal, fakt, dal by si to strašně. Takže prosím vás, jestli mě slyšíte, ale to asi ne, jelikož nejsem nějaký vole vyhlásný youtuber, který by měl 600 000 vole slednutí u videí, já jsem abyste to asi měli u toho youtubera asi u prdele. Prosím vás, udělejte ještě jeden díl Splinter Cella, prosím. Ještě jeden díl a budu velmi nadšený, tyjo. Tak, no, to bychom tak zhodnotili. Určitě, jak říkám, nezapomeňte si zhlédnout celý playlist. Poslední dobu zapomínám dávat ty playlisty, takže tyjo, teď na to nesmím už zapomenout. Prostě playlist tam bude a Splinter Cell kompletně. A určitě napište, po konci tohoto videa, jak se vám líbila série a který třeba díl nebo který moment se vám ze hry líbil vůbec nejvíc. Já teda můžu říct, že rozhodně věci, co mě nejvíc bavily, tak to byly ty upgradey za ty peníze. Líbilo se mi celkově hlášky třeba Charlieho, ty vole, Charlie to byl zabiják. Sam taky prostě vážnej, ale ty vole kurevsky prostě tvrdák vážnej, to se mi teď strašně líbilo. Kdo mi trošku moc jako nepřišel sympaticky, byl ten Briggs, no, mi přišel jednu dobu takový, já nevím, nesympatický. A to můžu říct i o Aně Grimms Daughter. Ta úplně to samý. Taky někdy časy jsem mi moc nemusel. Ale jako jinak s Charlie, ty vole sám, jasný vole, pro mě prostě favoriti. Co mě určitě nejvíc sralo, tak to byly ty pojebané turety, ty vole, které jako se odněkad objevily, zrychlili ty vole jak Lambo, jak kdybyste s Felicky udělali Bugatti Veyron, jo. Tak to zrychlilo. A prostě ty vole, myslím si, že mi to odebe. Takže to občebo napiču, pak se mi nelíbili ti těžkouděnci, protože ty zabít ty vole třeba i devítkou s potomičem, tak to byl jako skoro neřešitelný úkol. Ale jinak jako musím uznat jako hratelnost, protože všechno vylepšování těch zbraní, je tam toho fakt dost. Takže člověk si vybere různé vylepšování a je to super. Určitě pokud bych měl brát doporučení, tak doporučuji tuhle hru si koupit. Takže určitě kdo ji nemá a přemýšlí celá o té koupě, i když je to hra už celá z roku, nevím, 2014, 2013, tak se vyplatí, když bude třeba stát 400, tak se vyplatí do toho ty peníze dát. Tak tam je dokonce i multiplayer, což může být docela sranda. My jsme si s kámošem jedním hráli Chaos Theory, protože když to byla nějaká stránka americká, to měla udělané jako lance, jakože lanku, na které jsme se napojili a tam jsme prostě hráli spolu, prostě zabíjeli jsme se prostě stealthovým i způsobem a bylo to fakt jako dobrý, byly tam různé i úkoly. A to by strašně bavilo tehdy, to bylo fakt dobrý. Říkal jsem ty vole, doufám, že to někdy se zahraju ještě třeba v Double Agentu nebo toho Convictionu. Tady v Convictionu mimochodem taky velmi chválíte multiplayer. A i Conviction by se mohli někdy dát, sice pravda, že to je před Blacklistem, ale Conviction je taky velmi dobrý, z roku 2010 tuším, nebo 2009. To je taky moc dobrá hra. Takže by se mohli dát i Conviction někdy. A to by bylo fakt nouze o hry, jo, to by fakt jako byla nouze o hry.
tak bych natočil ty vole Conviction, jinak to zatím jako nehrozí, nehrozí to. Že těch her většinou bývá dost, navíc jsou tu i ještě jiné žánry, které jsem celá nenatáčel, ale chtěl bych si se natočit určitě pro vás, no. A ty vole, musím říct, že titulky docela dlouhé, už se na to dělám 8 minut. Ty vole, proč jsou ukázky... Hele. Did they treat you okay in there? Doctors were great. The nurses? Oh, Sam, you remember that elephant you nearly bought in Thailand that time? How could I forget? You keep reminding me. Whoa, whoa, hold up a sec. You bought an elephant? It was a long time ago. Yeah, I swear that elephant must have gone to nurses. There's a guy in a nurse's uniform who looked just like him showed up and shoved a needle in my ass 3 times a day. There's no way that elephant would have graduated by now. Okay, you got me there, but... Ano, 2013, je to tak, je to hra z roku 2013. Přesně tak. Takže 5 let stará, ale říkám, je to kvalita jak svině. Doporučuji. Ubisoft, tyhle hry vás dobily, tohle byly pravé hry, něco co vyrábíte teď, Assassin's Creed vole Odyssey. Ty vole, to mi je běžte, nebo vole Origins. Hele. Vic. Hele, copak? Copak? Další už tu nejsou kolik, ne? Počkej, tu je. To je site F, aha, to je konec. Pak je tady... Jo, to jsou... Za Grim dokonce, ty vole. Za Kubina. Briggs. Jo, to je co-op only. To je solo. Co-op. To je online, jasně. Dobrý, a tady ještě, to je Paladin, dobrý. Ok, dámy a pánové, pokud se vám tento let's play líbil, dejte like. Nezapomeňte, že pokud nezapomenu já, tak tam bude v popisku celý playlist této let's play série. A my se uvidíme u dalšího, asi jiného let's play. Určitě Assassin's Creed bude pokračovat teďka, možná pár dní, než třeba ten Shadow bude na stáhnutí. Počítám tak těch 6 dní max, pak po 6 dnech prostě najdu nějakou hru zatím, i kdyby měla být nějak hodně krátka. Aby to můj druhý let's play. Takže tak, mě ta hra bavila, jak říkám, doporučuji, kupte si. Myslím si, že nebudete ztratit, je tam i mulťák. Velmi dobrý velmi dobrá příběhová kampaň. Naprosto super. Takže určitě doporučuji a dámy a pánové, pokud se vám jak říkám, celá let's play série, líbá, dejte like a my se uvidíme u další jiné let's play série, tím teda čus.